Já už vůbec nevím, co si o tom všem mám myslet. Tak si vezmeme na pomoc Filosofický ústav Akademie věd a rozebereme si pojem kritické myšlení a pak budeme vědět. Tak můžeme vědět, co. Jako třeba vím, že holub je pták z čeledi holubovití. Ale vědět, jak, třeba jak poštovní holuby vždycky trefí zpátky na svou základnu, to teda netuším. Kritické myšlení patří právě spíš k tomu vědění, jak jak s informacemi a argumenty pracovat. Místo teoretického poznání jde tedy spíš o praktickou dovednost. V rámci filozofie a konkrétněji epistemologie, což je část filozofie, která přemýšlí o poznání, patří k disciplíně neformální logiky. Někdy se mu tak i říká. Já znám akorát formální logiku. Takovéto všichni lidi jsou smrtelní, Sokrates je člověk, takže se ho vyplývá, že Sokrates je smrtelný. Ale když to zkusím přenést jinam, třeba že ptáci umí létat, holuby jsou ptáci. Takže Radek holub také umí létat. Ne, neumí. I když podle formální logiky bych měl. Formální logika staví na přesných formulacích výroků, ale nezajímají ji významy slov či kontext. A ve tvém příkladu máš už v začátku chybičku. Ne všichni ptáci umí létat. A formální logika navíc nemá jak pokrýt vtípek o holubech a herci s příjmením holub, takže s ti nepomůže. A ta neformální? nebo teda kritické myšlení, kritizuju, že neumím létat. Můj názor je, že bych to měl umět. Jsem z toho smutný. Tak teď se dopustil rovnou několika argumentačních faulů. To jsou nástroje manipulace a demagogie, kterých se mluvčí dopouští často úmyslně nebo i bezděčně, aby přesvědčil posluchače o své pravdě bez ohledu na fakta či právě platnost argumentů samotných. Apeluješ na emoce, a na svůj osobní názor. A proč bych měl poslouchat nějakou panínku v pruhovaném triku? Promiň, tak to byl faul ad hominem. To, když se mluvčí pokouší zneplatnit, co oponentka říká, útokem na její osobu. No, hezky, no. Kritické myšlení nám právě pomáhá fauly odkrývat. Je jich celá řada. Třeba typ chybné vyvození, kdy spojujeme reálně nesouvisející příčiny a následky, nebo na základě jednotlivého příkladu paušalizujeme. A mě napadají manipulace, kdy se prezentuje šikmá plocha, jako třeba, že manželství pro všechny povede k obchodu s dětmi. Nebo útoky typu slaměný panák, když vykreslujeme oponenty jako extrémní karikaturu, třeba tak, že ekologičtí aktivisté chtějí lidem pro dobro planety zakázat mít děti. Často se spojují typy faulů právě s apelem na strach z katastrofálních důsledků, či apelem na tradici, nebo jakousi autoritu. Jakože vždy něco nějak bylo, což například pro diskusy o rovnosti práv ve 21. století opravdu není moc k věci. Tendenci podléhat k těmto faulům, nebo je i opakovat, se říká kognitivní zkreslení, nebo také mentální zkratky. Soustředíme se na informace, které potvrzují názory, které už máme, nebo podléháme stádovému efektu. Jdeme s tím, co si podle nás myslí většina. A nebo jsme jako pštrosy a strkáme hlavu do písku před informacemi, které jsou nám z nějakých důvodů nepříjemné. Současná filosofie používá také zastřešující termín epistemické neřesti, což zahrnuje třeba intelektuální lenost, předpojatost, důvěřivost či píchu. Tak já budu kritický ke všemu. Ale odmítání existence objektivní pravdy a absolutní nedůvěra v jakákoliv média či veřejně prezentované informace tě dovede akorát do černé díry, kde v lepším případě nebudeš vědět nic a v horším se upneš na dezinformační zdroje či Zjednodušující pseudovědu, která pro svá tvrzení nemá důkazy, přeceňuje náhodné schody okolností a ještě ti dá pocit výjimečnosti, že máš jako zasvěcenec přístup k jediné a běžným smrtelníkům skryté pravdě. Ach jo, a přitom jsou to jenom řeči. No jo, jenom řeči. Moderní filozofie jazyka, zejména pak analytická filozofie, nám ukazuje, jak zásadní roli právě jazyk a komunikace hrají ve fungování celé společnosti. A dám ti názorný příklad. John Austin ve své teorii řečových aktů popsal, jak právě pomocí jazyka, jako jednotlivci, či jako instituce, nebo vlády, reálně něco děláme jen tím, že se to řekne slovy. Slovy, nás matrikář prohlásil za manžele, nebo nejvyšší zástupce nějaké země, můžete druhé vyhlásit válku. No jo, vlastně jako když Donald Trump tvrdil, že vyhrál volby a jeho stoupenci pak vtrhli do kapitolu. To, jaké informace se k nám dostávají a jak s nimi pracujeme, má obrovské důsledky. V posledních letech vidíme stále jasněji, že opravdu jde o životy lidí i osud planety. Jako když někdo prohlašuje, že očkování je záminkou jakýchsi ještěřích lidí nasadit do nás čipy, nebo mává s diskreditovanými studiemi o tom, že klimatická změna je výmysl. Když se díváme na tuto naši dobu postfaktickou a právě na ty následky epistemických neřestí a argumentačních manipulací, tak se musíme dotknout i kontroverze omezování určitých typů projevů. V demokratické společnosti máme přece svobodu slova. Říkat si, co chceme. Jenže ochrana demokracie spočívá i v tom, že některé, je to jen můj názor, názory by v té společnosti neměly mít místo, i když asi ještě dlouho budeme muset zvažovat, nakolik by měly být trestné. Protože za svobodu slova se často snaží schovávat také názory, které vyvolávají strach, nenávist a agresi. A těmito a dalšími způsoby je nakonec omezována míra svobody myšlení a projevu ve společnosti. A kritické myšlení nám ukazuje nejen tyto fauly, ale i možnosti argumentace, které čistě formální logika v našem složitém světě pokrýt nedokáže. OK, tak já bych sice chtěl umět lítat, ale to se mi asi nesplní a rozhodně kvůli tomu nebudu chtít přistřihnout křídla skutečným holubům. Protože to není jejich vina. A radši budu kriticky myslet, protože to je odpovědnost, kterou mám k sobě i k světu.